Just doing a thatch. Čus. Čus. Long time no see. Long time no see. Jo, u Kasida vlogu. Kasida vlog se to jmenuje. Nebo jsme řekli, že se to tak bude jmenovat. Asi by bylo dobrý teda navázat tam, kde jsme skončili. Což bylo, že jsme na naší rozlučce se Svobodou, z který se vlastně vyklubal vejlet vlakem a ve finále to s motorkama nemělo nic společného, protože to a bylo... A jo, byly tam ty upocený vlasatý lidi na motorkách. No jo, ale to je spíš kult, vole, než že by to bylo, že by to bylo v motorkách. Tak ty se jehovou, ve? No, takový... No, já jsem, my jsme se shodli na tom, že je to kult, takže potom jsme se navrátili z vejletu, nebo ze sletu kultu. Slet červy. Čarodiv. Ne, no a ty jsi skončil vlastně s klíční kostí a s hrbem na tom. Na rameni. Hrb stále mám, je tam asi bude na furt. A nerozloučen. No. Potom... A vlastně... se stala ta věc, že... Kdy ty jsi jel na... Ty jsi jel do toho Norska kdy? Předtím nebo potom? Potom. Potom. No, takže naše... Jel na lov. Jel na lov. Takže naše rozlučka se Svobodou skončila, takže vlastně se Svobodou se rozloučil jenom jeden z nás. No. Asi bych to víc nerozumíl. Tak mám. Ale minimálně to je jako... A teda Honza se rozloučil. Já jsem se rozloučil. Já už svobodný nejsem. Teď to teda nemám na ruce, protože to permanentně zapomínám někde válet. Protože s tím nepracuju, aby z toho někdy něco zbylo. Ale jako aspoň je příležitost po Tunici tu druhou klíční kost, že jo, na nějaký jiný rozlučce. Jo, takhle, no. Jako až pojedeme. Tvoji rozlučku se Svobodou, jak se může zase někde zrakvit. Takže potom, co jsi zjistil, že se neloučil se Svobodou, jak se smál, neloučil se životem. No, jo. A několikrát od té doby. No. No, já jsem žil... No, musíme se koukat do toho, do kamery, aby jsme nevypadali jako úplní amatéři. Můj poslední svobodný výlet měl být KTM Rally v Norsku. Z čeho se stal první nezávislý výlet. KTM Rally byla nadupaná. Byla, no. Byl Birch, tam byl Gordon Gregg, byl tam Javier de Sotre, nebo jak se to vyslovuje. A bylo to v Norsku, že jo? Plážní záře, takovýhle věci, nikdy jsem tam nebyl. Říkal jsem si, že by bylo fajn tam jet s někým, kdo ví, kam je. A teď jsem říkal, dobrý, tak ale mi se nechce řídit tam samotnýmu, tak jsem řekl kamarádovi, jestli pojede se mnou. Tak jo, že pojede, že tam pojede fotit nějaký jiný motorky. No a nějak jsme byli domluvení, že ráno řídí kamarád a odpoledne řídím já, s tím, že já dospávám bujarou noc. A svobodnou bujarou noc. A 20 km před trajektem kamarád usnul se zapnutým teplovacím u mě v dodávce. Takže letecký den. A vlastně jsme rozložili to auto poměrně slušně. No. Nikomu se nic nestalo, všichni v pořádku. Dodávka vypadala jako, že je total určitě. Podle pojišťovny teda de facto total byla. No. Ale jelikož tam je vestavba a spousta věcí, tak se to opravovalo. A... No, já jsem byl na výletu, já jsem byl na výletu s rodinkou a zvonil mi telefon. Čau. A ty si řekl nějaký, co to bylo za město? Rostok. Řekl Rostok. A já jelikož jsem slyšel Ros a nějaký šumí, jak jsem myslel, že to je Rozvodov. No, takže... Čau, přijedeš pro nás, my jsme rozstřelili dodávku, máš si klíče od mýho auta a vlajka přijď pro nás. No, takže... Takže ty jsi sednul do auta a vyrazil si do Plzně. No, já jsem přijel k tobě, tam jsem vzal... Ne, přijel jsem k tobě s autem, přepřáhnul jsem vlek za F-150, protože bylo třeba odvíc dvě motorky a vyrazil jsem na okruhu, protože jsem měl na ten Rozvadov, že jo.
Byť by to bylo divný, že kluci jedou do Norska přes Mnichov trošku, tak nevím, jak říká Rozvadov, dobrý, jak asi jedou, tam asi nevedou dálnice tam nahoru, nebo já nevím. Tak jsem si to ještě zadal do navigace, abych jim řekl teda, za jak dlouho tam budu. A já jsem měl furt za to, že budu o půlnoci doma a půjdu normálně spát, ale ukázalo to dojezd asi 5 hodin. No, po půlnoci si přijel za náma. Jo, takže to byl vejlet tam, tam jsme naložili... Plnej vozej, jednu motorku na korbu, plnej vozej. No. A jeli jsme zpátky. Jeli jsme zpátky. No. Tak to byl tvůj vejlet na KTM Adventure Rally. To. No. Já jsi užil jen cestu... já jsem to prospal. Na sever Německa. A cestou zpátky to? No. Jsem dokonce i řídil. No. Oba dva bez papíru. Kdo oba dva? Já? Myslíš, že na F-150 byl velký, tak musíš mít papír na to? Myslíš, že tam vlak neměl víc než 150? Já mám to, já mám tu B92, nebo jak se to jmenuje? Já nemám nic, mám B a pak na nějaký motorky. Takže... Když potkáte se kýho s vlekem, tak ale ten náš kamarád, ten měl určitě to, všechno možný, já jsem se optal, jestli nechci řídit. Jo, ale on byl taky rozpalej, víš. Taky se řídit. No. Takže to byla KTM Adventure Rally. Můžeš tady začala podzimní sezóna? No, závody začaly zase. Offroad maratony, cross country, jumpsy. No, já jsem nějak neměl čas na nic, protože jsem se s tou Svobodou rozloučil. Takže... A se zdravím jsem se rozloučil vlastně. No, já jsem se jednou krásného dne probudil s nějakou tepotkou a s nějakou únavou. A tak 114 dní neřešil. Tak jsem si myslel, že mám normálně, že jsem normálně nemocnej. Už jsem říkal, že třeba možná jako, že bych mohl mít teda ten covid. Jsem si nebyl jistý, jestli to furt ještě existuje nebo ne. Tak jsem si udělal jeden test, druhý test. Doktorka mi pak udělali třetí test, ty byly všechny negativní. A uklidnila mě slovy, že prý mám virózu. Měl becherovku, vy? To bylo z toho přesně, co já jsem si pod virózou jako představil. Říkal, já jako fakt nechlastám doma, jako já virózu nemám, vy. Tak mi řekla, že mám virózu a dala mi na to antibiotika. Tak ty jsem bral asi 4 dny a nic nedělali, tak jsem se rozhodl, že pojedu na Bulovku. Natáčí to i mě? Jo, a čekal jsem, že to už umřelo, ale ještě. Na Bulovku? Na Bulovku, na ambulanci. Tam mi řekli, že nejspíš virózu nemám, že ty antibiotika, jestli s tím nic nedělají, bych je asi nemusel vůbec jít. A že prej to vypadá, že mám mononukleózu, tak mi udělali krevní testy a no ještě předtím, než mi přišly výsledky testů, tak jsem... Tak ti vypla půlka křechtu. Tak mi vypla půlka těla, vole. Jsem přestal artikulovat a brněla mi pravá ruka a motal jsem se po bytě, tak... Tehdy ještě přítelkyně se mi ptala, jestli jsem v pořádku, takže jsem mi na to řekl tak maximálně No, tak jsme se rukama nohama shodli na tom asi, že byli nejlepší mi zavolat záchranku, tak mě odvezli na Karlák, tam mi udělali punkci páteře. Takže to jako... To je asi rating, jo, nebo teda skóre. Já jsem měl jednou s kličkou a ty jsi jel jednou s virózou. Na konci videa uvidíme, kdo vyhraje. No, takže to skončilo tak, že mě odvezli na Bulovku, protože tam mají na to nějaké speciální oddělení a řekli, že mám cytomegalovirus. Já, tak se to jmenuje. No, tak se to jmenuje, já jsem se to naučil říkat za ten týden pobytu v té nemocnici. Tam mě napíchne tapačky, cytomegalovirus je v zásadě klíšťová encefalitida, ale není to z těch malých hajzlů. A je to prostě z ničeho. Je to skočičky. Není to skočky. Je to skočičky. Já jsem to googlil, skočky to není. To mám všude být. Já jsem to čet a ta naše kočka to nemá, protože to nenosí. To druhý je... Já nevím, jak se to jmenuje.
Já nevím, proč se ty nemoci můžou jmenovat kočičí virus, nebo kočičí chřipka, nebo nějak normálně, proč to vždycky musí mít nějaký já nevím, tropický název. No, teď jsem byl na kapačkách a pak mi řekli, že se mám léčit klidem, že nemám koukat na televizi a do telefonu a že teď mám... Já za ním šel do nemocnice a vždycky, když jsem přišel, tak telefon. Tak co to máš dělat? Ty nemůžeš si číst, nemůžeš, ne, je to o tom nenamáhat mozek. Zase jim máš jenom ležet a takhle čumě do stropu. Takovýhle nožičky měl. Já to mám, teď jsem od té doby nic neudělal. No takže jsem byl, v zásadě jsem byl, pak mě pustili, nějak jsem to dolečoval doma a opravdu to bylo tak jako, že když mě to ležení nebavilo a šel jsem teda něco dělat, třeba jako s odpadkama, tak mě to zmohlo. A ještě když mě propustili z nemocnice, tak jsem za týden měl tu svatbu, což bylo taky vtipný, protože jsem nevěděl, jestli to dám nebo ne. Nakonec jo. Svatba byl. No svatba byl jako první nějaký zápřeh od té choroby, co jsem měl. Proč jsem na to nesměl pít a řídit auto. Tak jsem to tam zapil a domů jel autem. No a v zásadě jako dva měsíce mimo a nečeš nadcházela taková akce. Já nevím, jestli to chcem jmenovat nebo ne. Jako to, odkud jsme se tady vrátili? No. Ne. Ale ještě mezi tím teda, abych vyhrál ten contest. Jo, počkej, vlastně ještě, no, ještě tobě se vlastně to, no, odehrálo. Takže já jsem už byl relativně v pohodě, a, ale furt to ještě nebylo na závody, na který Siki jezdil. Zajel krásný třetí místo na ovku, na off-road maratonu. Nebudeme teda ta paní na čtyřkolce, řekneme, že to bylo v kategorii. Jo. Že to nebylo celkově, jo. To bylo v kategorii. Ale furt je to dobrý, jo. Velmi dobrý. Já jsem nikdy nepomyslel, že bych se třeba s off-road maratonu přivezl pohárek. Takže tímto... Asi ty chceš Vítěvi poděkovat, já ne, že jo? Já jsem zásadně na Vítěvu kuklíka nastranej, protože tě vytrénoval, takže že jezdíš líp než já. Vítě je super. Ty se neumíš, ne. To je jedno, jestli umíš nebo neumíš jezdit na motor, chci jezdit k Vítěvi. Asi tak. A KTMky kupuji od Víti. To je pro vajíce. A byl jsem na nějakých závodech, někde tam... No a ještě byl plán, že teda jak Vítěvi teda... jsme plánovali, jak to bude fajn. Že já příští rok budu jezdit dvakrát týdně, on za jednou týdně a budeme jezdit spolu. No a mezi tím jsem byl na závodech, kde jsem si utrhl přední křížák a meniskus na levém koleni. Tak. Takže dneska mi zrovna volal. Kdo? Jeden z kuklíků. Máš tady motorku, přijedeš si pro ní, posílám fakturu. Kozíky si objednal bez jedním půl litra. Což znamená, že tvoje italská červená motorka je na prodej. 44 hodin, záruka do 80, mint. Odpočtovka. Odpočtovka. A jak jsme se shodli, kdo první dá komentář pod video, dostane 5000 slevu. Jestli pokud neodebíráš, tady je zvoneček a na naše další video se podívej. Já nevím, tak nějak se to dělá. Tak nějak se to dělá. No každopádně přetrhal jsem si křižáky, příští týden na operaci. A bylo mi teda jako řečeno, že většinou to trvá 8 měsíců a že 8 měsíců můžu jezdit jenom na rotopet. Tak jako člověk je takový jako dost... A mě to zmáplo, protože já jsem si taky jako utrhal koleno. A rozhodně mi neříkali, že to bude trvat tak dlouho. A rozhodně jsem bez motorky nebyl tak dlouho. Že oni ti řeknou, standardně ti řeknou, že třeba za 4 nebo 3 měsíce budeš na nějakých, nevím, 75% původní síly kolena, a ty říkáš, jo, 75% je dobrý, to stačí. Ale zase ty tím jako relativně dost riskuješ, protože... Když si to skurvíš, zničíš znova a není to zahojený, tak... Tak si to skurvíš. Tak je to asi horší, no. Skurvíš. No, takže... Takže prostě mě nezbývá... To si to nezničíš přece. Jako v momentě, kdy to úplně... V momentě, kdy to zničíš úplně na kaši, tak je to jako hodně zničený tohle. No, ale jako nezbývá ti nic jiného, než prostě jako poslouchat to, co říká ten doktor, protože ty víš úplně prd.
já jako programátor teda fakt nevím, jak dlouho se bojí ty věci. No, takže jsem mohl jezdit jenom na rotopedu, nebo můžu jezdit jenom na rotopedu. A jelikož rotoped je gay, tak jsem si koupil bicykl. Počkej, můžu říkat jaký slova v dnešní době, když to někoho urazí. Rotoped je ona, on a oni dohromady. Ne, rotoped je tu máš hetero. Tak jsem si koupil kolo a nějaký držák do obyváku. Takže moje závodní náčení na příští sezónu je takhle na tohle a virtuálně na televizi budu jezdit. Kaňon. Kaňon. Místo... Jako vždy, došlo místo na telefonu. Jo, kdybyste se divili, proč najednou jsme se pohli někam a Siki nemá v ruce kolo, tak došlo místo na telefonu. Protože my jsme vždycky jako připraveni na ten. Vždycky. Úplně vždycky. A nevím, proč to vždycky děláme na ten iPhone. Když to můžeme dělat na tu malou kameru, která aspoň bliká, že nahrává. Mohli bychom za ten iPhone dát zrcadlo. A myslíš, že v dílně mám zrcadlo? Ne, protože máš všechny zrcadla doma. Zdravíme Terezi. OK. No, říkali jsme o tom... Jo. Mluvili jsme o tom, na čem Honza teda jako bitvu o Středozem pojede. Říkáme tomu bitva o Středozem, protože ty, co vědí, vědí a ty, co nevědí, tak se to buď dozví, nebo to nepotřebují vědět. Jo. A takže akce bitva o Středozem. A já jsem si přivodil omylem, já nevím, jestli jsem to říkal před tím kolem, nebo ne. Říkal jsi to po tom kole, podle mě. Říkal jsem to po tom kole, tak když tak to vystříháš. No. No, když se stala ta věc, že se na inzerátu vyskočil Super Enduro za 170 tisíc a já jsem ho posílal Sikimu. Říkám, hele, stejně máš ty srka permanentně vyserkovaný. Nepotřebuješ ještě jedno? Na náhradní díly třeba. A on na to pej. Já třetí asi nechci, ale ty fakt nemáš žádný. A říkám, já bych vzal Super Enduro. Jsi zbláznil, ne? Zase jako vždycky jsem o té motorce jako přemýšlel, ale nikdy jsem neměl ty koule na to si to koupit. Ty jsi mi nepřemýšlel, ty jsi vždycky chtěl. Já jsem vždycky chtěl, tvrdím o té motorce, že je to nejlepší dvouválcová motorka na světě, ale nikdy jako jsem neměl tu tendenci si to jako pořídit. Siky, jelikož děláme spolu věci na motorky v rámci Merem Motorsportu, tak mám nějaký hodně profit z prodaných věcí, na kterých se účastním. A on říká, hele, tak co kdyby se nedostával ty prachy z Merem Motorsportu a splácela by se ti KTMka? Ty prachy jsou docela jako fajn. Co kdyby půlka splácela KTMku a půlka mi šla do kapsy? On, mě úplně jedno, jestli se to bude splácet dva roky nebo čtyři. Říká, to zní dobře. Dobře. Jako probudit se jeden den ráno a zjistit... No počkej, ještě ti to muselo projít doma. Ještě mi to muselo projít doma, no. To jsem, že tak jako přijde říct, že krom jedné motorky dvouválcový do terénu, kterou vlastníš a druhou, kterou si můžeš půjčit v zásadě, kdy chceš. Protože má někdo dvě. Jo. Ne, ty jsem myslel Ducati. No. A tak jako ještě jednu, jo, to jako prostě neujezdíš. Jak jsem vymyslel? Že to nebude moje motorka, ale že bude mýho dvouletýho synka. A to nějak jako... Prošlo. No to podle mě prošlo nějakým mlčením nebo něčím takovým, jo. Jakože to nebylo takový vyloženě... Ne. Ale... Podle mě to prošlo tak, ale... že... Že jsi jenom řekl, tyho, ono to prošlo. Ale co to říct, že máme jako na motorech na kecá. Ne. Super. No. Takže... Jsem šel za Honzíkem a říkal mu, hej Honzíku, nechceš motorku? Natáčel jsem motor na mobil. Jsem otočil, takhle se podělal a říkal, jo. No to je jasný, ne? Tak jsem to poslal, viděl Sikimu a Siki zase skočil do auta a jel někam do Holomouce, nebo kam to bylo. Někam pod Brno,
do nějaký horoucí prostě Moravy. No, a ty tak mi superendum. No, takže já jsem řešil v konverzaci v bitvě o Středozem, se nadhodila anketa, jestli mám jet na svém osvědčeném BMW. Který teda tentokrát by mohl fungovat, že jo? BMW je můj signature bike. No to jo, ale jako chytlo tu nákazu od těch mých serek. Ne s ní, protože s těma superendurama tráví jako moc času. Ale začínalo mít tendenci, jako se občas nějakým vyserkovat, pokazit. Což ale neznamenalo, že by tě nechala ta motorka v lese. To znamená, že i když ti chybějí 2 cm spojkový tyčky a máš spojku plnou vole, tak ta motorka furt jede. Zatímco zatímco super enduro udělá jednou přestane radši jet. Ne. Takže byla anketa, jestli mám jet na Besty nebo na Desertixu z Profimota a nebo na super enduro. No a tak jelikož lidi chtěli vidět, jak to italský stroj funguje v akci, tak si lidi ohlasovali, že pojedu na Desertixu. Což je výrazně víc v pohodě, než nikdy na jaře, kdy se jela nějaká jiná taková hudební akce, zase to byla. Taková dvojčátková, myslíš? Taková hudební. Ne. Punk. Punk. Jo, tady ta. Na Twinery, se jmenuje na svým motorce. No. Jo. No a od té doby se na motorku koupili třeba Excely, dali se na to pořádný gumy, dali se do toho Muse, takže ta motorka je trošku víc kompetitiv než ze série. Do toho je to natuněný těma nejlepšíma dílama, tady z dílny. Takže ten vyrazil na desertu, já jsem vyrazil tamhle na kanion. No, k závodu jako takovému bylo to GPS-kový nějaký, teda v bitvě. Valšel se podle GPS navigace a k steči to bylo 220 km. Já jsem, ani jsme nějak moc nekali, ani ty si moc nějak nekali zpátku na sobotu, že si se schystal na to si zlámat nohy na kole, tak na ní nezaspali, nicméně to neznamená. No to nezaspali jsme, protože tam byla sakra zima. No tak byly chatky s vytápěním, protože vytápění byla asi taková krabička. A protože u nás na chatce spal nějaký frajer, který potřeboval ve 3 hodiny ráno jít čůrat a nemohl najít boty, tak ho napadlo, že se na to rozsvítí celou tu chatku, že jo? Takže to bylo hrozný. Já jsem myslel, že vstanu z té postele a vynesu ho ven. Jo, já nemám boty, já potřebuju čůrat. No, tak si vedme moje. Takže jsi to moje. A sešlapal ti papi. Sešlapal mi papi, že jsem je modeloval potom 5 minut. Ale no, to, že jsem vstal brzo, jako neznamenalo to, že nemůžu přijet pozdě na start. Jako vždy. Jako úplně vždycky. Jako, že já si myslím vždycky, že mám rezervu, ale já tu rezervu nemám. Když říkám, jo, za 15 minut se oblíknu a pak budeš mít ještě 10 minut. Ne, vůbec. Vůbec. Jo. To je jako s tebou cestovat je, že v tom autě je exploze věcí, úplně jako všude ale, a všude jsme pozdě. Počkej, ale že jsme pozdě odjížděli, ode mě nebyla moje vina. Ale nepřijali jsme tam pozdě tentokrát, protože jsem přijel já za tebou a od tebe jsme jeli. Ale kdyby to bylo naopak. Ale na to, jakou jsme měli vymyšlenou rezervu, že tam přijedeme, tak si přijel o hodinu a půl později. Jo, to jsem byl v práci. Takže já jsem měl pozdě na start, když jsem neměl ani nadaný rukavice. Navigaci jsem zapnul před 5 minutami, jak jsem měl za to, že to bude fungovat, což nefungovalo. Takže jsem vyrazil, takže když mě odstartovali, tak jsem se zapínal rukavice. Říkám, jeď! Říkám, počkej, ještě pásek. No, tak jsem s velkou stávou vystartoval, aby jsem zjistil, že ta bodka na těch mapách CZ je jako furt někde ve Vršovicích v Praze, že jo? Tak po stopách, ne? No tak jsem řekl, že pojedu po stopách, jenže v momentě, kdy je mlha taková, že je vidět 15 metrů dopředu, tak se po stopách moc jet nedá, že jo?
Říká, tak pojedu v závěsu. Taky nešlo je v závěsu, protože krom toho, že děláš, takhle si furt stěraš. Jakože každých 10 vteřin si stíráš brejle, aby si aspoň něco viděl, tak se snažíš někoho držet a do toho ještě sleduješ navigaci, jestli už začala navigovat. A i když jsem tu navigaci sledoval, a ona začala navigovat, tak jsem si toho nevšimnul. Takže začátek byl první kiks, pak se najelo na nějaký offroady, kde jsem zjistil, že jsem možná tu motorku teda mohl přezout na nový pneumatiky. Že i když motocrossová pneumatika má špunty stejně vysoký jako nová endurová pneumatika, tak to neznamená, že bude fungovat jako endurová pneumatika. Takže to vypadalo spíš jako drift simulátor. Načež jsem nějaký 20. kilometr se jelo takovým, to vypadalo jako vsakovací nějaký potok. To bylo plný takhle velkých šutů. A teď tam bylo skrz to křoví, jak se to musel prodat skrz křoví, že jo? Takže tam odředíš na jedna a říkáš si jo. Se rozvědíš. A jenom je ta motorka začala klesat a zpomalovat. A já říkám, co to je? Říkám, proč to nejede? A jenom se to zastavilo. Ta motorka neležela na břichu, ale točilo se tomu zadní kolo na místě a nikam to nejelo. Tak já tam šel, říkám, tak jsem tady právě zapad. Říkám, tady? Než za mnou jeli týdce, ty zapadly úplně stejně, jo. Asi protože jsem blokoval celý ten kanálek, teda jo. No nakonec jsem motorku o tom teď nějak vyrval, pak jsem jel blbě, pak jsem zjistil, že vlastně jak jsem tam trávil ten čas, tak se mi zamlžili brejle zevnitř, tak... Měl jsi dvojsko? Co? Měl jsi dvojsko? Neměl jsem dvojsko, protože se mi armegy nikdy nezamlžily, ale když se do nich potíš a nehejbeš se 5 minut, a raveš tam motorku někde růčo z nějakého přiblbýho kanálku, tak se ti prostě zamlží, no, to je to přespásný kanálku. Já jsem dělal jedny brýle, ujel jsem asi 5 kilometrů, jel jsem mimo trasu, říkám, jo, to by mohlo být tudy, a tam to nevedlo. Teď jsem si jel někam, nevím, to byly 2 metry, takový jako, nevím, kopeček, tam jsem byl a tam najednou bylo rozválený křoví, jak se tam někdo otáčel a já jsem tam byl, že jo, s pneumatikama bez gripu. Takže tam ještě... Tu. Jsem zkoušel, to nic nedělalo. Jako, dostat se odtamtaď znamenalo vzít tu motorku, jakože fyzicky, a odníst jí někam, tam si ji naštelovat na ten výjezd a zkusit to jako vyjet. Jo, já jsem prostě neměl sílu na to tam tu motorku jako naštelovat, protože jsem nebyl tady, a byl jsem někde tam. Takže tam naštěstí zabloudil potom úplně stejně týpek. Tam se mnou zabloudil ještě jeden týpek, který mě viděl, jak tam něco dělám, a odjel. Ten se mi nezeptal, ten byl zlej. Ale pak tam přijel ještě jeden. A ten viděl, jak tam s tím válčí. Tak se zeptal, chci s tím pomoct? Řekl, jo. Dostatečný nahlas, aby mě slyšel, tak mi pomohl to poštovat, já jsem to vyjel. Poděkoval jsem mu hezky ty brýle, které jsem si vyměnil, tak jsem strčil taky do baťu, protože ty byly taky absolutně nepoužitelný. Já jsem bez brýlí. Fuj. A to se tam nelítal zase tak jako bordel z předního kola. Jo. Mě spíš vadil ten list, co mě šlehnul do levýho boka. To se nedělá, bez brýlí se nejezdí. To se nedělá, bez brejlí se nejezdí, já to jako fakt nenávidím, ale tady nebylo jako zbytí. Já jsem pak přijel na takovou tu první pumpu, která byla asi na 30. kilometru, ta byla myšlená nejspíš pro tebe, kdyby jsem na Super Enduro. A tam jsem teda, oni tam neměli ubrousky. Celkově se to moc nenosí, že by to je zima. Že by byly ubrousky na pumpách, jo. Ale tady nebyly, ale byly tam záchody. Tak jsem poslední zbytky toho letního papíru ho tam teď sebral, nacpal jsem se do baťohu. Chudák, co tam přišel pro mě. Přesto u toho houšel nějak vyprávěl, jak jeli na ten výjezd a on potřeboval ten záchod. A jak ho vyhodili na té pumpě a on s tou bombou vletěl do těch kachliček na to majzlu a slíkal tam za sebe ty cajky. A pak zjistí, že tam není papír. Kachličky na kaše, bomba vzera, v záchodovištěnce, a už to už se nedá paprikář.
Paprika. OK. No, no, takže potom asi, jestli tam přijede nějaký hasiči, tak vyčistil jsem brýle, pak už se to jako lepšilo, až... No tak byly tam nějaký momenty, kdy jsem jako si musel nechat pomoct. Třeba jako ten, kdy jedeš a v pravý koleji jsou, dvě takový hluboký skrz hluboký bráto a říkám, tam tudy já nepojedu. Já pojedu tou levou, kde je ta tráva. Jenže to byla taková ta plovací tráva, jo? Což znamená, že máš těch jako 30 nebo 40 cm. Ty chlupatý lechníny. No, ty do toho vyjdeš, jak je to dělat. Tak tě... Mňam, mňam. Tak tě takový pojedu. Ale kdybyste nevěděli, jak to vypadá, otevřete facebookovou skupinu TCT. No. Tam spousta lidí dává takovýhle fotky. Většinou si volej 911 a odtah. No. Tady mi tam zmizlo přední kolo, že jo? Tak mě to trošku bouchly ty řídka přes stena. No a jel kolem Kuba, ten se taky zeptal, jestli chci pomoct. Tak jsem mu taky řekl, že chci pomoct. Takže mi pomohl. Ty jsi musel nadávat. Jsem nadával. No já jsem nadával strašně. Třeba jako když jsem zůstal v tom žlábku uprostřed lesa. Prvně jedeš a ta trasa ti přijde, že jede jako po louce a pak jediný, co ti tam připomíná cestu, je takhle jako ještě trošku níž. Tak do toho vědeš a zjistíš, že přesto je takhle nějaký hozený nějaký křev, kterým nechceš jet, protože máš Ducati v perleťový barvě. Sice polepenou, ale furt z toho ta barva kouká. A odpadává. Tak odpadává jenom v těch místech, které jsem zničil. A nechceš jako úplně to rvát skrz to křoví, tak jsem z toho chtěl vyjet, zjistil jsem, že jsem v betonovém žlábku. Říkám si, co tady dělá betonový žlábek? Tady není nic, tam je les, tam je louka a pole. A já jsem v betonovém žlábku. No a samozřejmě zarostlej mechem, listím, z toho se jako vyjet nedá. Já jsem potřeboval doleva, kde to mělo ještě jeden z toho žlábku metr nahoru, v úhlu. Tak jsem se tam takhle otočil, hard enduro hadr. A já jsem na druhou stranu, tam taky končil něčím neprůjezdným. Tak jsem pálil gumu. Tehle na chvíli pálil. Kouřový signál, Ne, nakonec jsem to hodil úplně na druhou stranu, jel jsem lesem dolů, našel jsem si dostatečnou nějakou cestičku takhle na kolmo, na žlábek, mezi stromama. No tam jsem to rozkul na dvojku a přeskočil jsem to, že jo. Ale samozřejmě, když jsem se blížil k té hraně, tak tam jeli takhle po té hraně, nad tím žlábkem jeli nějaký týpci na motorkách. Takže jsem tu splašenou duknu takhle hodil někam mezi ně, že jo. Takhle vyletěl od někač z lesa, už jsem to koukali, že jo. No, tak jsem najel a jeli takhle do toho žlábku. Tak, tam to není! Na sedone, vyjel jsem na cestu, pokračuju po cestě. A teď ta Motorola, s kterou jedu, tak říkám, nejdřív, ona je taková zpomalená, jo? Ona ta tečka dělá, ta šipečka tam dělá takový jako... Poskoky. Nejdřív poskakuje, říkáš, jo, mám je tam. Pak ti přijde, že jedeš blbě, tak jedeš někam doprava. Pak ona zase poskakuje někam jinam, takže už jsem byl jako ve fázi, kdy jsem mě rozhazoval rukama a křičel jsem dohromady. A... No, pak se to srovnalo, pak už bylo jenom pár jako nějaká rock garden, kde jsem natvrdo vzal někde rámem o nějaký šuter. Tak jsem říkal, to je asi díra v bloku, nebo něco takový. Naštěstí to byl jen takový nálitek tam na hlavní stánek, takový trošku bouchlej. A no, a pak se to docela srovnalo, Ještě tam byl teda ten výjezd, který jsem nemohl vyjet. A no, bylo to úplně v háji, jako. Já jsem startoval 12. a mě přijeli jsem úplně všichni. Jako... Jako Petráka jsem předjel až na 80. kilometru, vole. Chápeš to? A to jenom proto, že tankoval do toho Super Endura. A kouřil a dával si kafe. On říkal, co tady děláš? Říkám, závodím, vole! Nemluv na mě! No a pak se to srovnalo, pak ty cesty začaly být trošku otevřený, už nebyla mlha, už jsem to jak nebloudil, jenom občas mě vypekla zase Motorola a jelo se relativně pěkně, až na nějakých těch takových těch pár klacků, co byly, nebo stromů, co byly přes cestu, kde teda dík,
Děkujeme organizátorovi, že na nás myslí a nejíždí to na KTM 690, která je asi takhle vysoká. V momentě, kdy máš plexisklo a já nevím co, tak je ta motorka o nějaký takový drobný, zanedbatelný kus vyšší, takže ten strom třeba nejde podjet. A nebo to podtahuješ pod nějakou závorou. No ale jenom protože tam byly exkrementy vlevo a vpravo, jak jsem tak pochopil. Byly tam exkrementy vlevo a vpravo. Ne, vpravo byla větá hluboká kolej a vlevo se to vůbec nedalo a navíc tam byly ty exkrementy. Který penetrák spadnul. Nebo ten jeho kámoš. Ten jeho kámoš. Já nevím, který se v tom válí. No, a tohle to nějak jako pokračovalo relativně dobře, nějakým jako pěkným tempem, už ta motorka jako měla i v některých místech měla grip, jak se dělalo sluníčko. No, je třeba říct, že bylo 19 stupňů teda. Tím bych to jako, a dál bych nemluvil o tom, jak bylo. A jak ta trasa vypadala. No, Neči se přijelo do středu země. Do středu země. Co není střed země, ne? To je střed země, středozem. Ale přijel se tam, kde je Sauronovo oko. V zásadě. Vševidoucí. No a tam to tak jako byla sranda docela. Protože to je samozřejmě nějaká výsypka z nějakých vytěžených tam hnědouhelných dolů povrchových, takže to je mazlavý, hnusný jíl, který s trakcí nemá vůbec nic společného a už jenom se dostat k tomu jako inkriminovanému místu byl problém pro mě, že se tam jezdí. Se jako relativně jezdí na motorkách. Supercrossový úpy. Tam jsou všude, tam jsou pískový supercrossový úpy. Tam jsou všude houpáčky, jenže v momentě, kdy je to ten jíl, tak ty přesto můžeš jít rychle. To znamená, že jdeš krokem na jedničku. Krokem bokem. Krokem bokem na jedničku, odpichuješ se nohama a ta motorka ti furt někam jako tahá a je to hrozně vyčerpávající. Takže jsem takhle vyčerpaný přijel k jednomu místu, kde jsem nevěl takový výjezd. To znamenalo tu motorku v tom sohu potočit. Pocit perleti. Perleti, chce jí tu sjet dolů. Tam tu motorku zase otočit. To jsem na ní seděl teda, když jsem ji otáčel, jsem už neválel po zemi. A vybrat si nějaký místo, kterým bych to mohl vyjet nahoru. Což bylo takový jako polokřový, protože mi přišlo, že tam jako ta země má trošku z toho roste místa má trávu, že by to mohlo mít trakce. Tam jsem to věl. Jo, a ještě když... Tam jsem říkal, že mi to připomínalo hard enduro. Protože když jsem otáčel tu motorku, jak jsem slyšel, jak za kopečkem někdo neskutečně trápí 990. A říkám, ten nemůže být dál než 30 metrů ode mě. A to je takový to hard enduro, kde je ten týpek od tebe 30 metrů a ty ho 20 minut nemůžeš dojet. Protože každý tam válčí s tím svým nějakým jedním spotem. Takže jsem vyjel a teď jsem ho viděl za tím dalším nějak, tou nějakou sekcí. Byl ode mě 15 metrů, ale ten už to měl za sebou, já jsem to musel jít překonat. A samozřejmě, že by se to dalo direkt, kdyby to bylo suchý, ale s těma motocrossovýma na to nešlo. Takže to bylo projet kousíček, motorku hodit doprava, popojet 3 metry, tam tu motorku stopořit do svíce, otočit jí, vybrat nějakou pravou kolej, protože prostřední a levá byly prostě odkloněný a tam by ti to kolo klouzlo a v životě bys to neobjel. A vytvářet tam takovouhle nějakou blbost minimálně jako 10 minut nebo 15, já nevím, jak dlouho jsem tam blbnul takhle s tím lenským. A pak jsem ho teda dojel, protože jsem ho vyhákla tu žinou odstránky. Ale ještě mám tam tenhle motorka. Bylo tam tenhle místa mezi stromem a jeho motorkou ležící, po který jsem mohl projet a to bylo taky mírně odkloněný. Takže když mi do té jeho KTMky klouzalo přední kolo, tak jsem se rozhodl, že to radši projedu nějakýma stromečkama. No strašný to bylo. A máš na to 210 km z 225. Je super, 15 km do konce. To už můžu úplně vypustit. Tak to vypouštíš. Furt to vypouštíš. Pořád vypouštíš. A teď jako si měl, že když bylo 210 na jetoch, máš furt dojezd třeba 80 km. A najednou ti jako ta místa má takhle skočí, protože on se jako furt přeměřuje, jo. Takže podle toho, jak taháš. A občas tam máš dojezd třeba jenom 15. A říkáš si, kolik to má kilometrů? No nakonec jsem skončil na počítadle, že jo, místo 225, 248. A rozhodně jsem tolik nenajel navíc, protože... To je italský. Protože to...
protože to proměřuje. Takže... To musí brát zadní kolo, přece ta věc ne. Vůbec nevím, ale vůbec nevím, z čeho to jde, ale prostě napočítalo mi to skoro 250 km a proto natáčí. Jo. Asi 250 kiláků a... no, jsem to měl plný brýle, to je dost. To znal víc než já? 40, jsem to měl 240, no. 40 a kilák nahoru. No, od toho jsem dostal i hned z prda, kde jsem, že si myslel, že jsem si něco udělal, protože přece tamhle Karel na Hondě už tam dávno je, tak kde jsem já? Když za mnou přišel režisér, tak přišel jako pěstičku, jako že jsem to dojel. A říká mu, no vidíš, ty jsi to dojel. No vidíš, ty jsi to dojel. To byl moment, kdy jsem přemýšlel, jestli mu mám dát facku nebo ne, tyhle, jako, protože, ale fakt to byla, já furt jsem přesvědčený, že jako jednodenní akce, to se nejspíš bylo jako to nejtěžší, co jsem kdy jel. Na dvou válci. Jo. Je možný, že jsem si to těžký jenom udělal, svojí blbosti, že jsem na to nedal jako gumy, ale jako bylo to relativně náročné tím taháním té motorky. A i kdybych tam neměl nějaký ty své záseky, tak furt by tam to tahání té motorky bylo. A za mě super akce. Já samozřejmě na akci vždycky jedu s tím, že jo, tam teď chci aspoň pohárek. A je mi úplně jedno, jestli to je první, druhý nebo třetí. Já prostě potřebuji domů pohárek do poličky. A teď bylo vylečování. A třetí byl někdo jiný. A mě normálně to úplně zmizel úsměv. Já jsem byl přesvědčený o tom, že jsem třetí, protože tam byly prostě přede mnou dvě dvouválcové motorky a ptal jsem se několika lidí. A já jsem, ty jo, tak já jsem čtvrtý. Takže týpek, když ho vyhlásil jako druhýho, tak říkal, že byl sice přihlásený na 890, že to je na půl litru, takže by se rád nechal diskvalifikovat. Říkal, ty jo. Já mám štěstí. Já mám štěstí. Takže z toho padlo třetí místo. No. Motorka nějaký velký újmy nemá. Kryt na řetěz se ulomil, to asi nějaký klací. Ale kryt na řetěz stejně na terénní motorku nepatří. Jako ten horní sutr. No. A ten spodní taky plastový, taky nevím, jestli tam je, ale musím se zjistit, co jsou slabý prvky toho. No. No, včera jsem se to snažil najít, to mi nějak nešlo, protože pak už byla tma, jenom jsem na to stříkal vodu. Pak jsem to viděl ráno v garáži, tak a ty fekály pod tím, co z toho opadaly, tak... No. Takže asi tak. A příští akce je co? Příští akce? A se uvidí, jestli teď příští akce... Srůst koleno. Já jedu ještě teď o víkendu někam, ale to se uvidí, jestli tam siky se mnou nejede, takže nevidím důvod, proč by to mělo být v Kasida vlogu, protože... To se mě moc nechce. Já vím, no. A hlavně jdu úterý na ten nůž do kolena, tak ještě bych tam nastavit víc než teď. No, tak uvidíme. Asi ty... Příští akce bude build HPN. No, si budu stavět nějaký motorky přes zimu. A já mě samotného bavit, jezdit nebaví teda moc, tak nevím, tyjo, kdy bude další Kasida vlog. To bude nějaký biker's build. Erzberg asi nebude, protože bychom tam měli jenom chlast. Nebo bychom tam měli jako toho čistič brejvy. No jo, ale více se stalo Urbanovi, když měl bylo brát kolem. Protože se podělal na motocross a skočila motorka do toho kolena. Tak nesmí stát, jako debil někde u nás. Na Erzbergu. Ale to uvidíme, no. Nic. Já mám novou motorku, na kterou budu 9 měsíců šumět. A já nemám s kým jezdit. V zásadě tím, že siky si skonil koleno, tak... Skonil sezonu i mě, protože já jsem zjistil, že mě nebaví jezdit nikam s nikým jiným. Já se taky ne. Jenom dřít na trénink.
OK, tak jo. Ale peace. Jestli jste vydrželi až do teď. První koment dole dostává slevu 5%. Ne 5%! 5000! Na Babetu. Na Babetu. 390 Racing. 40 motohodin.